Dobrý den, vážení a milí diváci. Pojďte se se mnou podívat do zákulisí z natáčení. Celé natáčení trvalo 2 dny a díky přípravě a skvělé partě lidí jsme dokázali překonat pár nečekaných překážek. Pro začátek tu máme naše 2 hlavní hrdiny. Řekněte nám, jaké máte dojmy z natáčení? Užívali jsme si každopádně úplně super. Měli jsme skvělý tým lidí, kteří se o nás starali. Až do té doby teda, než jsem píchla. Ale pak se o mě postarali suprově, dali mi něco do kufru a zbytek se uvidí ve filmu. Podvody. Natáčení bylo super. Záběr jaký, bylo to parádně zorganizovaný, krásně vybraný silničky. Někdy byly teda trošku uší na to moje 5-metrový monstrum, ale jinak jako to šlo, bylo to fajn. A pojďme na dalšího. Většinu času trávil za kamerou, létal s dronem a nebo montoval techniku na auta. Ahoj, tak já jsem Nikolaj, možná mě až tak neznáte, protože na amatérské filmové scéně působím krátce. Co tak lovím v paměti, tak to budou možná 2 roky, více určitě ne. Původně jsem k natáčení přičichl přes FPV drony, kde mě bavil takový ten wow efekt diváků, kteří viděli takový záběry poprvé, ale časem ty záběry omrzely mě i ty diváky, takže jsem k tomu začal natáčet nějaký dodatečný content, různý b-roly a tak dále. Teď primárně točím na zemi, ale i tak se snažím stále zaměřovat na uvozovkách speciální záběry pomocí různé techniky. Část vidíte tady na stole. Většinu té techniky stavím sám, protože když něco kupujete a má to v názvu film, nebo je to pro film, tak je to většinou s přirážkou krát 10. Na závěr si představíme 2 nejdůležitější osoby. Petře, jak jsi přišel na téma příběhu? Jako každý kluk mám i já rád autíčka. Co se týče samotného příběhu, tak samozřejmě každý se rád dívá na filmy typu Rychlá zběsilé, typu Need for Speed, spoustu jako dalších závodních filmů, ale samozřejmě reálně tvůrce narazí na fakt, že tyhle filmy stály 250 milionů, tyhle filmy stály 1 miliardu korun. A to je úplně řádově někde ve vesmíru. Honzo, řekni nám, odkud přišel ten první impuls natočit tenhle film? Tam Petr vlastně přišel s myšlenkou natočit závodní film, ve kterém by vlastně jeden ze závodníků píchnul pneumatiku a my bychom mu ji měnili. Jako třešnička na dortu by bylo, že ještě nakonec vlastně díky nám, jakožto pneumoservisu Gumátor vyhrál. Když jsem tenhle film původně plánoval, tak jsem si říkal, že to bude taková ne na sílu dělaná reklama pro pneuservis Gumátor, která by ale mohla bavit víceméně téměř všechny lidi. Bylo to už od začátku zaměřené na mainstream, což se mi i potvrdilo v rámci výsledku traileru na Facebooku, který během pár dní vidělo 30 000 diváků, což je nádherné číslo. Naplánovat tuhle akci bylo vlastně strašně hodně rychlý. Měli jsme na to asi měsíc, měsíc a půl. A museli jsme vlastně sehnat všechny účinkující, závodníky, hosty, auta, aby to trošku tady vypadalo. Bylo toho strašně moc. Já už si teďka ani nespomenu, prostě my jsme měsíc a půl v kuse honili to, co vlastně na takovýhle akce se honí třeba půl roku nebo rok dopředu. Situací, kdybych si mohl říct, že to je náročný, bylo velké množství. Točil jsem poprvé člověka, který je sražen autem, točil jsem poprvé člověka, který hořel, ale ve výsledku jsem se snažil udržovat v sobě nějaký vnitřní klid, protože jsem si říkal, tohle jsou asi jako 2 nejnáročnější věci. Nejtěžší na tom natáčení bylo asi to, že někteří lidé potřebovali v určitou dobu zmizet, my jsme to nemohli točit chronologicky, a já jsem na místě na základě třeba nových faktů musel si usmyslet, že teďka uděláme část tady té scény, pak přejdeme na část tady té scény. A musel jsem se celou dobu vlastně starat o to, abychom nepřicházeli o cenný čas, byl svázaný právě k té party a to už by nepokračovala. Tímto chceme poděkovat všem zúčastněným za jejich ochotu se podílet na tvorbě filmu. Opravdu si to moc vážíme. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a klikněte na zvoneček. Mějte se krásně, ahoj. No, s koptérou jsem sejmul snad jenom sebe, co si tak pamatuju.
A s autíčkem to schytal Petr do nohy, ale to nebylo nic hroznýho, ale vsadím se, že on určitě bude říkat něco jiného.